Zde byla zvolena takzvaná montáž pomocí výzkumné technologie, kdy jsme v Tatkeleru skládali jednotlivé dílce. Celý ten most byl podélně rozdělený na 46 podélných dílců v délkách od, řekněme, 2 metrů, což jsou ty nejkratší koncové části, po 36-metrové kusy. Každý ten kus byl ještě rozdělený na 4 separátní rohy, které jsme svařili právě v tom Tatkeleru, kde jsme skládali jednotlivé takty toho mostu, který byl rozdělen na 9 taktů. Každý ten takt měl teda zhruba od 60 po 120 metrů a protože ten Tatkeleer, ta díra, ve které jsme to montovali, byla krátká, tak jsme tam mohli namontovat maximálně 124 metrů, který jsme kompletně svařili a natřeli a následně jsme to museli vysunout vlastně na pilíře do údolí, aby jsme měli prostor pro další část. V tom Tatkeleru bylo svařováno vlastně 9 taktů a vycházelo to zhruba co 3 měsíce podle délky toho taktu. Právě výsunem konstrukce nám začaly jiné a specifické činnosti, kdy jsme museli odstranit podpůrné konstrukce, tedy výsunné stolice, na kterých se vysouval, a naopak jsme tam museli nastěhovat nové konstrukce pro spouštění mostu. Celý most je v současné době asi o 1,5 metru výš, než je finální jeho povaha. Musíme zajistit ještě montáž ložisek a klínových desek, které jsou na několika pilířích. Budou se řešit zajíždění vůbec mostů do pilířů, kde budeme mít pomocné konstrukce, takzvané dorny, které musíme přivařit v dolní pásnici a ty zajedou do toho pilíře, kde už ho budou pevně držet. V tu chvíli my můžeme ten most odbrzdit a jak odbrzdíme, už by měl dilatovat od prostředka na strany. Jo? Mosty jako takový jsou většinou na té stavbě, když se budeme bavit o té ocelářské části, tak jsou to krátkodobé stavby. Tam je to od 3 do půl roku, dejme tomu. Tohle je specifika stavby, protože to je hrozně dlouhý. Je to velice zajímavý, je to taky náročný, ale mě na tomhle baví to, že potom je něco vidět. Ten konec je ten finál, že tady něco zůstane, po čem se jezdí a bude to tady věky, tak to nás, doufám, že nás to všechny přežije. Já tady v současné době zastávám stavbyvedoucího, ale zároveň svářecí inženýra, jako svářecí dozor. V současné době dochází ke stárnutí dělnického personálu, což nám přidává velký vrásky na čele ve smyslu, že odcházejí ty kvalitní a už jako lidi, co umí, ale zároveň potřebujeme mladý techniky, aby jsme to naučili, protože nám odchází i ty starší generace těch techniků, kteří dělali mosty před náma a my se snažíme zdárně nahrazovat, ale samozřejmě neumíme asi namotivovat natolik, aby k nám přišli. No. Někdy to není příjemný, to je pravda. Někdy, když prší, je hnusně, fouká a podobně, to nás to moc nebaví, ale když zase svítí sluníčko, tak z toho mostu je jednak takový nádherný výhled. Většinou ty mosty nestavíme v městech, ale někde v přírodě, takže si můžeme i po práci někam vyjít a užít si prostor a poznat nová prostředí, protože mosty se nedělají na jednom místě v kanceláři, ale dělají se po celé republice, po celém světě. A to je taky jedna z mála věcí, které mě na tom baví.